Když nastane čas výměny turbodmychadla stroje Fendt, vždy využívejte originální náhradní díly EGCO. Turbodmychadlo je zásadní součástí ovlivňující výkon vašich strojů. Když uvážíte, že turbo se točí rychlostí 150 000 otáček za minutu, je jasné, že každá drobná závada může mít zásadní dopad na výkon, účinnost, úsporu paliva a emise. Podívejte se na tyhle dvě turbodmychadla vedle sebe. Vlevo je originální turbo EGCO, které bylo vyrobeno a testováno podle parametrů pro originální díly EGCO. Je vyvážené, pracuje při správné rychlosti a teplotě, maximalizuje celkovou výkonnost a účinnost vašeho stroje a snižuje emise škodlivých plynů. Porovnejte je s neoriginálním turbem. Vypadá podobně jako EGCO, ale není. Není tak vyvážené a poněkud se zahřívá. Proto klesá výkon motoru a snižuje se úspora paliva. I při malém poklesu celkového výkonu motoru potřebujete na tutéž práci více otáček a paliva. Za provozní dobu 1200 hodin to znamená až 4000 litrů paliva navíc podle výkonu vašeho stroje. Díky EGCO můžete vybírat z nových nebo repasovaných turbodmychadel. Originální renovované turbodmychadlo vyrobené podle originálních parametrů výrobce s plnou 12-měsíční zárukou na celou jednotku. Plně testováno a kalibrováno odborníky na specializovaných zkušebních zařízeních, vyladěno pro váš stroj EGCO. Takže když potřebujete vyměnit turbodmychadlo, navštivte vždy svého prodejce EGCO a požádejte o originální náhradní díl EGCO. Nejlepší dlouhodobé řešení z hlediska výkonu, úspory a poměru kvalita a cena.